Jaký život bych žil, kdyby se mi v 15 nestal úraz, je otázka, kterou se fakt nezabývám. Jan Povýšil byl úplně normální 15-letý kluk, ohromně nadaný pozemní hokejista. Než mu školní výlet do Itálie změnil život. V jediném okamžiku, který si vlastně nepamatuje. V akvaparku nějaká vodní skluzavka, já jsem se na ní blbě sklouznul, nevím jak, nevím, co tam stalo. A zůstal jsem pod vodou, no už, ve finále. Nevím, jak jsem tam byl dlouho pod vodou, fakt to nevím. Minutu, 8, nevím, fakt nevím. V jednu chvíli ti prostě dojde, že tam je nějaká konečná, nadechneš se té vody a tam prostě končíš. No. Pak jsem se probral někde u nějakých záchranářů, pak vím něco o vrtulníku, pak něco v nemocnici a tak dále. Jediný, co vím, a to si pamatuju, to už jsem byl tady v Čechách, mě převezli z Itálie, tak na Homolce, když jsi v magnetické rezonanci v tom tunelu, tak tam se mi zdálo o Gandalfovi, to vím. Ale to je tak jako asi jediný, takže jako maximálně, že prostě jako z Tolkiena vystoupil někdo, přišel jako Gandalf šedý. Prý žádný změny na mozku nemám, já si to úplně nemyslím, ale když tam máš jako jenom pozemní hokej a holky a ty, to je tak jako všechno, co tě zajímá, tak tam jako není na čem by se moc stala velká chyba. No. Funguji nějakým způsobem normálně, nic se tam jako nestalo zásadního a dokážu fungovat sám soběstačně. Samozřejmě ten následek toho mozku by asi byl jakoby malinko horší, ale ten problém s tou míchou je potom jako daleko komplikovaný, nebo jako zásadnější pro mě teďko. Při dopadu v bazénu si totiž rozdrtil krční obratel. Ruce potom cítil a mohl jimi i hýbat. Nohy cítil taky, ale hýbat jimi nešlo. Navíc ho ochromily 40 horečky. Ještě v Itálii podstoupil první operaci, pak následoval transport do Prahy. Druhá operace, při které doktoři odstranili zbytky obratle, které tam Italové nechali. A pak poúrazová klasika. Rehabilitační ústav, cvičení, učení se řešit věci jiným způsobem. Toto zžívání s novou situací, to, že máš pod zadkem 4 kola, tak mě bylo 15. Obrovská výhoda. Jo, já jsem vlastně fakt neznal nic jim než hokej a školu. A občas nějakou jako hezkou holku nebo něco. Takže a navíc jsem prostě věděl, že něco jako paralympijské hry a paralympijský sport existuje. A já jsem prostě už na začátku věděl, že to stejně budu dělat nějaký jiný sport. Takže jasně, bylo jako komplikovaný naučit se prostě hledat, kde jsou bariéry, kde jsou schody, poradit si třeba sám se schodama, naučit jakoby svoje okolí, že fungují úplně normálně, jenom potřebuji občas něčím pomoct. A v okamžiku, kdy jsem jakoby dostal vlastní auto, tak já jsem byl vlastně už úplně autonomní jednotka. Po úraze mu paradoxně pomohlo, že se přístup jeho nejbližších k němu vůbec nezměnil. Žádná lítost, žádné úlevy, v ničem. Vlastně furt jakoby tam byl ten důraz na sport, na školu a na to, aby byl soběstačný co nejvíc. To bylo i předtím, takže jako tam se nezměnilo vůbec nic. Jako ten, možná jako byl ještě malinko víc radikální než předtím, protože pak se poznali s panem docentem Potněšelem, že jo, tatínkem od Honzy Potněšela, který je zase naučil, jak bych měl fungovat, jak by to mělo vypadat, ten způsob toho chování ke mně. A ten byl teda hodně radikální. Takže tak prostě jako máš se oblíknout, tak se oblíkni. Že? Nic, že si prostě bude s něčím pomáhat. Ne? Tak jako, já prostě od jistý doby, ještě jsem byl snad v nemocnici, já jsem tam ležel docela dlouho, tam byl asi 3 měsíce. A ještě než jsem se dostal do kladru, tak už jsem si uměl sám sednout na vozík, přesednout si a už jsem se uměl i oblíknout částečně. Takhle to je, že jo, tak jako po toho máš jako nedoročně ten hodný, že jo, ta maminka ti jako navaří a podobně věci, ale taky mi nepomáhala ze spoustu věcí. A ten táta, tak ten byl ještě jako ten ostřejší, takže prostě takhle to fungovalo. Stejně to funguje s bráchou do dneška, jako, nebo takhle dneska už prostě vědí, že si všechno udělám sám, takže nemají problém něco podat, jo. Protože prostě vědí, že už jsem to naučil. Ale než se to naučíš, než jako začneš fungovat samostatně, ideální přístup, no. Život bych žil, kdyby se mi v 15 nestal úraz, je otázka, kterou se fakt nezabývám. Na jednu stranu je mi jasný, že bych se prostě nějakým způsobem věnoval pozemnímu hokeji.
asi bych dál to dostal do nějaké reprezentace možná, třeba bych to dotáhl někam do zahraničí. Některý moji spolužáci to dotáhli do zahraničí, hráli v Argentině, v Itálii, v Německu, v Holandsku. Třeba bych to dotáhl na předsedu Národní sportovní agentury, že jo, jako můj spolužák Filip Neusser. Já fakt nevím, já nevím. Já jako i zbytečně nad tím přemýšlím, úplně zbytečně, jo. Třeba bych tady dávno nebyl, nebo já fakt nevím, co. Za to už velmi krátce po úrazu dobře věděl, že i s handicapem se chce věnovat nějakému sportu. Já myslím, že u nás rodině nebyla jiná možnost. Jako, ne, že se vrátím do bazénu, já jsem předtím dělal pozemní hokej, ale že se prostě vrátím k nějakému sportu. To prostě bylo jako naprosto automatický a s ničím jiným se ani nepočítalo. Spoustu lidí napadne, že když k úrazu, který ho poslal na vozík, přišel ve vodě, vyhne se jí širokým obloukem. Když ale tohle nadhodíte, vyvede vás Honza okamžitě z omylu. A ta voda mi nic neudělala. Naopak, jako já jsem, mám takový pocit, jako že voda je úplně nejsvobodnější a jedno z nejbezpečnějších prostředí, který vůbec existuje. A jako v té vodě, já jsem tam jak doma, takže pro mě to bylo naprosto přirozený, naprosto normální. Já jsem v té vodě uměl téměř cokoliv už předtím. A jako plavat bez nohou se učíš i předtím. A já jsem se vlastně musel akorát navyknout, že to tělo funguje trošku jinak. Jo. Prostě se to naučíš. Jako prostě se naučíš plavat. Nevím, pro mě to bylo úplně v pohodě, úplně normální. Zhruba polovinu jeho plavecké kariéry ho vedl jako trenér Jan Nevrkla, se kterým zažil i první velké závody. Ty v roce 1998 v Sheffieldu. Tehdy měl na programu 6 startů, ale únava si vybrala svou daň, takže jeden z nich prostě prospal. Od té doby se mu říká dědek. Hned ve stejném roce absolvoval taky svoje první mistrovství světa. Na Novém Zélandu, no. A? A tam začala moje éra čtvrtých míst, která mi zůstala až do konce života, že jo, takže jako já jsem si bramborovou éru jsem začal v roce 98 a v podstatě nikdy neskončila. To ale není tak docela pravda, jak dokládá mimo jiné 5 paralympijských cenných kovů. No ne, tak já jsem to vždycky něčím narušil, jo, já samozřejmě, mě se účast povedlo být třetí, omylem jsem byl, jednou jsem něco vyhrál, takže jako občas se stalo nějaký omyl, že jako štěstí sedne i na vola, ale jako ty čtvrtý místa jsem měl takový jako zaručený, no, jako kromě teda Ria, kde jsem byl jenom pátý, ale tak to stane, no. Stalo se taky to, že si tenhle vášnivý fotograf vyplaval titul mistra světa v Mexiku v roce 2017. S tímhle šampionátem má ale spojenou jednu vzpomínku, která je silnější než ta na zisk zlaté medaile. Bylo to rozkošný, bylo to krásný, bylo to skvělý. Já jsem v roce 2017 odletěl do Mexika na mistrovství světa, přivezl jsem svůj jediný titul mistra světa. A po návratu jsem se ještě ten večer dozvěděl, teda, že moje žena je těhotná. Což bylo krásný, bylo to úžasný a do teď asi to nejlepší, co mě v životě potkalo, že mám to malou. Stejně jako pro zdravé sportovce je i pro ty handicapované vrcholem kariéry účast na olympiádě. Jen v jejich případě se tenhle podnik jmenuje Paralympiáda. Honza se na svoji první podíval v roce 2000 do Sydney. Bylo to skvělý. Prostě tak je ti 18, bude ještě jako na největší událost svého života doteď, tak jako zjistíš, jak to funguje, jak je to úžasný, jak je to velikánský. Přivezeš první bronzovou medaili, že jo, jako nastala éra bronzových medailí z Paralympiád. Ale jo, bylo to skvělý a musím říct, že do dneška vlastně mám Sydney jako druhou nejlepší paralympiádu, která kdy byla. A ta, která pořadí oblíbenosti vede? To je Londýn. Nemohla být jiná než Londýn. Protože prostě Angličani z toho udělali... Hele, Angličani z toho fakt udělali jako globální záležitost. Obrovskou, neuvěřitelnou. Přišla si prostě na olympijské stadion, který byl narvaný prostě 100 000 lidma. Přišla si na plavání, kde byl narvaný 25 000 lidma. Všude bylo narváno, všude byly lidi. Já jsem se byl pak koukat na finále rugby někde v parku u Temže. Tam prostě leželo jako 2000 lidí a koukali se na velkou plošnou obrazovku, kde se hrálo finále v rugby. Jo. Prostě jako famózní, prostě jako Londýn, Peking to načal, ale Londýn prostě udělal z paralympijských her fakt jako obrovskou událost. Ta paralympiáda je půjdený cirkus. Je to úžasný, je to fantastický prostě.
Já mám kolem sebe lidi, kteří daleko radši koukají na paralympiádu než na olympiádu. Prostě protože na paralympiádě ti přijde prostě na finále 100 metrů volný způsob, prostě 10 frajerů, 3 tam přejdou na vozejku, 2 tam přeskáčou v obelích, 3 tam nechají nohu. Teď to přenášejí na druhou stranu, pak se zase všechno oblíká. A mezi tím prostě podají neskutečný výkon. Je prostě za plavu 50 rychlejší jak člověk, který normálně funguje bez jakéhokoliv handicapu. A ty frajeři prostě odplavují stovku, tyjo, já jsem jí plaval za 1,29. Na 27 jsem jí uměl. A ty kluci jsou i rychlejší, než jako byli rychlejší než já, prostě jako daleko rychlejší některý. A tohle prostě jako je úplně, to je úplně fantastický. Jako. Mě hrozně štve, že prostě v českých médiích není ta paralympiáda vnímaná jako daleko, daleko víc a jako jiným způsobem, než jakým je vnímaná. To se snaží sám Honza změnit, jenom už ne v bazénu. Konec kariéry uspíšil covid a také nabídka začít pracovat jako sportovní redaktor CNN Prima News. Poprvé jsem si řekl, že nechci bazén vidět v roce 2012 ještě na paralympiádě v Londýně. Já jsem tam totálně vyhořel. Ne, jako ne výsledkově, ale jako psychicky v hlavě. A tehdy jsem prostě viděl, že minimálně prostě jako rok nechci vidět bazén. A fakt jsem jako ten rok dostal jsem roční volno. Já jsem tehdy jsme založili ateliér fotografický, já jsem jenom fotil. Pil, kouřil jsem 20 cigaret denně a podobné věci. Byl to neskutečný punk, já jsem tam zahučil za strašně moc peněz. Ale byl to úžasný rok života prostě. Já jsem si tam odžil všechno, co jsem potřeboval. A pak jsem se tam vrátil do té vody, už jsem se viděl, jako, že mě to baví. A když mi to přestalo úplně, tak já jsem v 2018 na jaře, tak jsem si prodělal operaci ramene. A já jsem se hrozně chtěl rychle vrátit zpátky, to samozřejmě nešlo, to rameno nefunguje, prostě pro plavce je operace ramene prostě vždycky průser. A začalo to nějak fungovat, jenomže já jsem se už v té vodě trápil, úplně mi to nešlo, do toho prostě malá doma, vydělávat víc peněz, další věci okolo, nebyl na to pořádně čas a já jsem pak jednoho dne zjistil, že už prostě nechci. A navíc do toho pak přišla samozřejmě nabídka prostě tady jako ze CNN Prima News, ale pojď s náma dělat sportovní redakci. A to byla ta konečná tečka. Prostě já jsem zjistil, hele, tady někdo bude platit za to, co dělám, za to, co mě baví. Naučil jsem tam spoustu věcí. A na druhou stranu myslím si, že kdybych byl stejně jako tady jsem placený, jak by placený z toho plavání, což jako by mohlo klidně fungovat, tak bych možná u toho plavání ještě chvilku zůstal. Ale jako jakmile skloubíš ty problémy, prostě jako máš málo peněz, rodina, nějaký další věci okolo a do toho já jsem to předělal 22 let. Co by mě ty lidi ještě chtěli, jako, a já sám od sebou jsem asi nic nechtěl. Jediné, co jsem chtěl, tak dotáhnout to do Tokia. Já jsem se chtěl jakoby, rozloučit po Tokiu. No a do toho přišel covid a další věci, takže tam jsem to prostě řekl a dost, už ne, končím, nazdar. Plavání mu nechybí, vůbec. Věnuje se focení, vyzkoušel si politické angažmá, s chutí glosuje celosvětové dění na sociálních sítích. Začal se věnovat kulturistice. Má čas na dceru a oblíbené knížky s fantasy a sci-fi tématikou. A taky má před sebou nové výzvy a sny. Můj největší sen je samozřejmě vyhrát jako 250 milionů a nemuset už do konce života nic dělat, jenom prostě si v klidu dělat sportovního redaktora. Neřešit žádný peníze, neřešit žádný věci okolo a mít o sebe postaráno, ale jako samozřejmě jako bylo by hezky, kdyby se splnil, samozřejmě jako nikdy nesplní, ale já už jako teďkon mám v hlavě, jako jsem vždycky měl v hlavě to, že chci vyhrát prostě paralympijský hry, co mi nikdy nepovedlo, aspoň jsem vyhrál mistra světa, tak mám teďkon v hlavě prostě dostat takovýho toho, myslím, že všichni jsme viděli všechny prezidentovy muže a já prostě, každý to máme v hlavě z novinářů, prostě toho velkého solo kapra někdy jako udělat nějakou prostě velkou reportáž, která změní úplně všechno. To je jako ten velký sen. Další z těch snů, který jakoby člověk má v hlavě, že prostě bych chtěl olympiádu, paralympiádu vidět právě z role novináře, ne jako sportovce. Já doufám, že se mi to jednoho dne povede. Paříž není tak daleko, jako je Peking nebo teďkon Tokio. Já doufám, že se tam jako podívám. Rád bych. Jo, bylo by to prostě věc, kterou bych si hrozně moc chtěl vyzkoušet, ale když se to nepovede, tak se povedou zase jiné věci. Vím, že mám v sobě a mám v sobě do dneška tu touhu. To je pravda, to je jeden z těch nesplněných snů, který se mi asi nikdy nepovede naplnit, když už jsme vymysleli, jak by to šlo. Ale já mám takovou tu reportérskou touhu fotit konflikty, fotit jako zajímavé věci, fotit zblízka válku. Tak tam bych asi skončil.
Děkuji.